Vítáme vás u sledování listopadového chrastavského magazínu. I přesto, že se blíží zima, v úvodu se podíváme na chrastavské koupaliště. Také zavítáme do Fírichova domu, s čímž se pojí pozvání na zajímavou akci. Dozvíte se i o tradiční dárcovské sbírce pro děti z dětského domova v Krompachu. A na závěr vás pozveme na již připravované kulturní a společenské akce. Chrastavské koupaliště se již dlouho potýkalo s několika problémy. Jedním byl nedostatečný zdroj vody, díky němuž byl problém udržet její kvalitu, dalším byl její průsak. Zastupitelstvo letos na jaře schválilo celkovou rekonstrukci, o níž jsme natáčeli již před zahájením letní sezóny a řekli jsme si, jaké změny zde proběhnou. Tento dosavadní prostor přírodní koupaliště se zmenší tak na polovinu, na tuto, což povede k tomu, že voda z Vítkovského potoka, která napájí tuto přírodní vodu, se bude moci lépe využívat, ta voda se bude moci lépe měnit a tak dále. A na uvolněný prostor, tak tam se vybuduje nové koupaliště o rozměrech 20x8 metrů, hloubka vody 1,30 m, s tím, že ta bude sloužit jako všem zájemcům o koupání a ta bude napájena pitnou vodou. Nyní je listopad a práce se již rozeběhly v plném tempu. Začínáme vlastně odklízet dno, které je vydlážděné, děláme sondu, kde bude postavená stěna, rozebíráme boční vlastně přídlažbu jakoby a budeme asi podle povětrnostních podmínek se potřebujeme kácet stromy pro příští výstavbu. Termín dokončení stavby by měl být koncem dubna. Sezónní provoz předpokládáme začátkem června příštího roku. Začátkem listopadu 2021 byla dokončena část nutných oprav ve Fírichově domě. Proč a jaké opravy bylo nutno provést? Vzhledem ke stavu objektu Fírichova domu, který je jednou z nejvýznačnějších památek tady v Chrastavě, průběžně pokračujeme v opravách a v tomto případě jsme měnili některé schnilé trámy. Byly opraveny okenní šambrány kolem oken, byly provedeny lokální opravy výplní mezi trámy a provedena oprava soklu. Asi největší viditelnou částí opravy byla nová dřevěná podlaha v interiéru. Nyní už se nacházíme v hlavní místnosti Fírichova domu, kde, jak můžete vidět, je nová podlaha. Ta původní bohužel byla poškozená, zejména vlivem povodně z roku 2010, takže byly provedeny i izolace této podlahy a jak je vidět, jsou zde nová prkna. Zde už stojíme v další místnosti, kde, jak je vidět, jsou vyměněné poškozené trámy a opět provedeny vysprávky mezi trámy. Fírichův dům není přes zimu zpřístupněn pro veřejnost. Otevře se tradičně na jaře v roce 2022. Přesto připravil společenský klub možnost Fírichův dům navštívit, a to 11. prosince, kdy proběhne ve vnitřních prostorech, ale i na zahradě, akce s názvem Vánoce ve Fírichově domě. Lidé zde mohou nejen se setkat s vánočními zvyky, ale uvidí zde třeba drátkování, kováře, výrobky z vosku, tradiční pečení vánočního cukroví nebo perníčku. Bude zde i možnost zakoupit vánoční výrobky, takže si myslím, že to bude krásná akce, která začne ve 14 hodin v sobotu 11. prosince 2021. Již od začátku listopadu můžete plnit vánoční přání dětem z dětského domova v Krompachu v již tradiční dárcovské akci Strom splněných přání. Stejně jako každý rok budeme zde v infocentru mít postavený vánoční strom. Na něj budou pověšeny přáníčka od dětí. A lidé budou moct přijít do infocentra a budou si přáníčka vyzvedávat. Dárky přinesou nezabalený, my je opět nafotíme a potom se tady zabalí a budou se předávat dětem. Přivezla jsem 38 přáníček a nejčastější přáníčka jsou hračky. Starší děti to už třeba chtějí mikinu a něco na sebe. Dokdy mohou dárci dárky nosit? Dárky mohou přinést do 4. prosince. A my, jak už jsem řekla, dárky nafotíme, zabalíme a předáme. V
Dnes bychom vás rádi pozvali na klubové posezení se spisovatelkou Marií Formáčkovou, na němž zavzpomíná na svoji bývalou blízkou přítelkyni, herečku Zitu Kabátovou. Na první adventní neděli 28. listopadu je v kostele svatého Vavřince připraven benefiční koncert, v němž zahrají a zaspívají členové divadla FX Šaldy. Výtěžek z této každoroční akce bude věnován chrastavské charitě Domovu svatého Vavřince. A protože se v chrastavském magazínu setkáme až v polovině prosince, rádi bychom vás pozvali na mikulášskou nadílku, která bude 5. prosince odpoledne na náměstí 1. máje. Kromě tradičních stánků a rozsvícení vánočního stromu bude živý betlém, koledy zahraje dechová sekce kapely Bohemia Universal Band a vystoupí i dětský soubor. Těšit se můžeme i na vystoupení zpěváka Petra Kotvalda, po němž již přijde Mikuláš.